Co z toho dáme Sáře? Svobodné matky to dnes nemají lehké. Don se o ni postará. Není to takový nelida, jak si myslíš. To si budeme hrát na schovávanou? Kam se poděl? Jen se ukáž, zbabělče! Co ti bylo? To Šreku... Šrekova kadí burka. Kurva, já se fakt... Prdele, já se fakt leklo, můj bože.